dnešním videu se mi podařilo vytvořit vlastní nový originální způsob biznisu na mineru a zároveň se mi podařilo využít všech 11 pozemků, který vlastním, takže užijte si video. Vítám vás u dalšího videa z mineru, kde dneska se konečně můžu vrhnout na všechny business plány, který jsem měl v plánu už nějakou dobu. V minulém videu jsem se k něm pořádně ještě nesil vrhnout, protože jsem to ještě dost dlouho kopal tady tu obrovskou díru a trošku moc mi to zabralo společně s tady tou mojí věcí. A to rovnou souvisí s další věcí. Ta věc je konkrétně ta, že se tady dělají nějaký nekalosti mezi tím, co jsem tady moc na spawnu nebyl. A to konkrétně to, že se tady na spawnu objevil Mori, který měl docela dost velký plán sabotovat moje projekty, které tady mám. Takže posuďte sami. Hoši, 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 odpálil jsem jiný pozemek. No prostě ty dřeva odlítly a nevím, či to byl, má tam nějaký dřevo, idiot. Mori, vůbec. Když prší, pálí se oheň, nebo ne? No jakoby, jo, jakože neměl bys to hřet, ale jako nesmíš to podpalit ze spoda, jo? Jako aha. Víš co, jakože tam totiž neprší, víš? A co se teď nestalo? Jo, jdu si tady sem krásně na spoud, na moje truhlářství kouknout se na prodeje a věc, co tady náhodou je, je tady ta věc, to je hromosvob. Co je jako jen tak dělá, co tady jen tak dělá hromosvod na mý dřevěný budově, kdo by ho sem jen tak mohl položit? By to sakra mohl být, já nenapadá mě, kdo by mohl sakra, koho by sakra napadlo dát jako položit něco, co by mohlo potenciálně zapálit dřevěnou budovu na mojí budovu? Napište do komentářů, pokud máte nějaký návrhy, ale já fakt nevím. Nechci vás do ničeho nutit, ale jestli tady to video bude mít 10 000 lajků, a dneska hitneme 107 000 odběratelů, tak do týdne vydám video, kde kradu bugnutej end krystal tady na mineru. Takže říkám, já vás nenutím, ale... Ale musím to samozřejmě odkopat, protože ono sice, když je bouřka, takže by to sice to zapálilo, tak většinou i prší, takže se to instantně hned uhasí. Ale přesně takhle mi schořel celý můj obchod na minulém mineru, pokud to pamatujete. Úplně celý obrovský obchod mi schořel prostě na popel kompletně a to pršelo a bylo to kvůli tomu, že někdo se třeba vyspal hned jakmile uhodil blesk, takže přestal déšť a budova mi schořela. Takže žádný risky a tady to je věc, kterou definitivně musím ještě v budoucnosti jako nějakým způsobem si pamatovat, protože tady to je docela problém. Další věc, co se tady stala, je ještě zvláštnější možná snad, protože tady je konkrétně, přibyla tady hlína, ne, to o tom mám myslet, tady leží modrý kůň, jako to znamená jako, že tady máme, že někam zaběhl kůň a někdo ho jako přemístil sem, asi by měl být teda tady pod tím, cože, prosím, někdo mi zabil koně, ani se jako nepodepsal, že mi ho zabije, jediný co udělá, že jsem dát cedulku, Že tady jako leží, jen tak jako prostě si sem lehnul kůň mrtvej, můj kůň, vyšlechtěný kvalitní, okay. Tady se na mineru dějou zajímavé věci a jako se musím řešit cenu, kolik tady ten konkrétní kůň stál a bude muset pravděpodobně ten člověk toho koně zaplatit. Tak, ještě teď trošku mimo spawn, stejně totiž potřebuji udělat ten nether portal k sobě domů, aby to taky měl nad střechu netheru, protože jsem už zatím snad poslední člověk, co to takhle nemá, takže já si taky udělám portal a snad to se propojí, jo, snad se to propojí, pokud se nepropojí, tak se to může, tak by to mohlo působit docela komplikace, takže doufejme, že to funguje a funguje to dobrý, akorát jsem se to seklo, dobrý, krása, funguje to, super. Zároveň tady v bejce, pokud nevíte, tak tady mám automatickou třídičku, která je absolutně brutálně geniální. Mám tady teď trošku bordel, protože jsem to nenadizajnoval, ale mě jsem tady magma bloky, které se mi nelíbily, takže se tady změním design, ale asi 3 hodiny jsem tady doplňoval třídičku, aby to fungovalo úplně krásně, což znamená, že jsem tady měl bordel asi 17 shulker boxů. A to, co je na to nejvíc satisfying, je, že se 17 shulker boxů absolutního bordelu jsem dokázal vytřídit konkrétně tohleto. A to je všechno. A tady to už jsou věci, které ani nejdou třídit, třeba jo? Jo, taky tady budu potřebovat na můj business plán aspoň nějaký ryby tady vypíst, takže jsem tady připravil pár furnejsek. OK, celkově z toho mám přes 3 shulker boxy ryb, což je docela v pohodě. A teď si potřebuju zaletit sem, protože vám potřebuji něco ukázat, protože jsem měl neskutečný štěstí. A já jsem tady totiž měl takový vesničany skovaný. Ne, kámo, co si děláš ranu? Kámo, to si děláš srandu, počkejte, prosím, OK. Tak tady to bylo strašný, já jsem ho teď chtěl ukázat, jaký jsem měl neskutečný štěstí a měl luxusní vesničany, to konkrétně tady ty pány,
a skoro mi umřeli kvůli tomu, že tady byly mobové. OK, já jsem tady totiž zapomněl dát osvětlení a to si děláš sem, OK, musím to rychle opravit. A ještě rychle sem, tady taky je možnost, že bys něco podělal, počkej, prosím, neříkejte mi. Ne, no tak, to si děláš srandu, no tak to je super, tak tady ty vesničany už se reálně chtěly proměnit. Já jsem blbej a prostě mi nenapadlo, že bych tam mohl dát osvětlení, prostě mi nenapadlo, ne, kamo, co si děláš, ne, kamo, co ty udělat, ok, já to musím vedít, já nemám zbraň, ok, umřel skeleton, naštěstí umřel skeleton. Tady máme pána, který mi prodává mending za jeden diamant, za jeden emerald a dostal se rozprodával, jo, protože tady je shulkerbox mendingu, tady je shulkerbox z půlky mendingu, a tady je hromadu mendingu, OK? Zároveň tady ten cápek mi prodává diamantový armor, taky za jeden diamant, ty kalhoty jsou úplně luxusní, takže ten taky budu tady ty věci prodávat. Jenom jsem na to chtěl říct, že se konečně zase rozjízdím nějaký vesničany, který mi všichni bohužel umřeli. A teď pojdu na spawn, protože si chci konečně, chci si konečně trošičku zase vylepšit svůj hlavní obchod, který mě stál 50 diamantových bloků, aby už byl trošku lepší, ještě nebude v plný verzi, protože ho chci trošku ještě rozšířit, ale chci ho trošku zlepšit, aby to nebyla prostě díra v zemi, že jo? O ne, už ne, tyhle ty znovu ne, no tak, minule, když jsem tady ty potkal, tak jsem mi zabil jsem konkrétně tady toho a zabili mi všechny vesničany. Co s nimi udělat, jo? No, jako... Zapte se navzájem, ano, vy jste chytrý, vy jste fakt chytrý, jste géniové, zapte se navzájem, yes. Já to nechám bejt, jako, jak jste dělali, co chtějí, mi fakt jsou jedno. Nazdar. Čau. Tak kolik to, že tam máš shulkeru po mně? Jakože... Mám tady pro tebe 3 shulkery plný gunpowderu. Tady, může vidět, tady normálně prodávám 3 staky za jeden diamant. 3 staky za jeden diamant, jo. Tak jako nic, za první moc lík se očividně asi nekupuje, protože... No tak to u mě se převážně kupou TNTčka, to jsou jako takový... Jo, jasně. Jednoduchý, že jo. No, je to velká vena. Co takhle? 15 diamantů ti za to dám. Ale 15 je takový jako chavší Galactusy, já si myslím, že se domluvíme na takových 19 diamantech, tak by to bylo fajn. Jsi dobré vztahy, tak dám ti 20 diamantů a dáš mi teď 14 takovou papíru, což mi přijde jako... Dobře, za 20 beru. Ok, tak 20 diamantů, já to tady připravím. Tak a konečně vám můžu ukázat, co jsem tady tak strašně dlouho dělal. Tady ten projekt jsem fakt hodně dlouho dělal a docela dlouho jsem je vymýšlel, protože jsem přemýšlel, co udělat hodně originálního, co by zároveň mohlo být za prvý jako dobrý biznis a za druhý jako hodně užitečný obecně pro hráče. A přišel jsem na to, že nejlepší věc, co bych mohl udělat, je něco na styl předplatného. Hned vám to vysvětlím. Za prvý jsem si konečně vylepšil ten obchod, protože jsem měl do teď takovou díru, hodně provizorní. Teď to je taky pořád teď je provizorní, protože to není dostavěný, ale rozhodně už to vypadá líp. A konkrétně z tady plánuju postavit věž, která nebude úplně extra vysoká, protože jsem zjistil, že tady poblíž spawnu nemůžu být super vysoký budovy, ale jako myslím si, že by to mohlo být pořád v pohodě, že nějak to určitě vymyslím. Každopádně interiér, jsem si taky dal záležet na interiéru, který jsem kompletně změnil a líbí se mi to, že jsem chtěl jsem udělat takový dojem toho, že zvenčí to vypadá jako, že to je malý a když tam vejdeš, tak to vypadá, že to je mnohem větší, což snad mi to aspoň do nějaký míry podařilo, zároveň tady mám ještě nějaký nedodělaný chodby. Hodně věcí tady v té budově bude. Každopádně, co konkrétně teda tady budu v tady té budově nebo v tom obchodě prodávat? Zatím jsem se rozhodl, že nebudu v tady té budově prodávat žádný konkrétní itemy, jako tady má doslova každý jiný obchod. V tady té budově budu prodávat předplatný. A konkrétně, co to znamená? Mám tady aktuálně 3 možné varianty předplatného, z čehož teda zatím je jenom tady to, protože... Už to mi trvalo dost dlouho, abych něco vymyslel pořádně. Samozřejmě v budoucnu budou to ještě nějaký další. A to je konkrétně Apple, potom tady Apple Plus a Apple Plus Plus. Co se konkrétně jedná? Rozhodl jsem se totiž, že bych mohl implementovat některé věci, které jsem sám vlastně chtěl i na minulém mainu, který by se fakt hodili. A myslím si, že by se hodili doslova každému člověku, co tady hraje. A rozhodl jsem se udělat takovéhle věci na předplatný. Což znamená, že každý týden by třeba zaplatili lidi třeba 5-10 diamantů a. Mohli by vlastně využívat všechny funkce, které bych já připravil. A už mám docela dost zajímavých funkcí, které jsem tady připravil. První funkce je raketky zdarma. Prostě mám tady raketky zdarma, může si dokoliv vzít prostě raketky samozřejmě v nějakém rozumném množství, aby to celý nevybral, ale je to určitě super věc. Zároveň to trošičku konkuruje Pedrovi, protože Pedro tady prodává hodně raketky. A
prodávají za diamanty. A když chceš raketky, tak většinou chceš 100 raketek třeba jenom. A nechceš 5 staků raketek a ještě za to platit diamantama. Takže tady člověk jenom může přijít, vzít si 100 raketek nebo třeba i půl staku a jít pryč a nestarat se o nic, protože už má všechny diamanty zaplacený v rámci toho předplatného. Zároveň tady máme to možnost vyměnit si použitou elitru za čistou nepoužitou. Tady jsou jenom dvě elitry, ale samozřejmě tady trošku rozšířím ten počet. Teď jsem fakt nestíhal, jsem rád, že jsem vůbec udělal tady to. Další funkce je samozřejmě zdarma jídlo, tady máme. A to není všechno, by the way, jo. Jsou tady sice zdarma raketky a zdarma jídlo. Ale ne jednou, ne dvakrát, ale 11krát, protože mám 11 pozemků, tak jsem se rozhodl, že to můžu dát dostávat na každý svůj pozemek, který tady mám, aby prostě to bylo hezky rozprostřený. Zatím ty pozemky nemají nějaký větší využití, ale až budu třeba mít všude shopy, tak můžou prostě lidi, až jsou kdekoliv, si právě tady to využívat. Zároveň bych třeba mohl mít nějaký třeba domluvy s nějakýma obchodama, kde bych vlastně dal ty dvě čestky a bylo by to třeba v tom shopu, třeba dejme tomu, to je u toho, třeba u Biggieho. By tady třeba takhle krásně dvě čestky si myslím seděly krásně. Další věc, co jsem se tady rozhodl přidat, mi přijde jedna, jakože docela dobrý nápad, a to konkrétně, že tady je postel, což jako je super samozřejmě, ale když lidi umřou a respawnou se tady, tak se tady můžu prostě vzít nějakou základní výbavu, která není úplně špatná, docela jsem vybíral nějaký dobrý armor, aby si mohli získat věci zpátky a potom samozřejmě ty věci vrátit, což když tady je elitra, nějaké rakety, prostě takovýhle věci, myslím si, že to určitě se hodně hodí a já bych na minulém mineru s něčím takovýmhle pravděpodobně přišel o mnohem méně věcí, protože se mi často stávalo, že jsem třeba umíral kvůli naprostým blbostem. Další věc je samozřejmě Stasis Chamber, který jste viděli v minulém videu. A ten už je do nějaký míry připravený, není 100% připravený, ale aspoň v nějaký míře by to teď aktuálně mohlo fungovat. A tady je vlastně taková smlouva, kterou jsem tady vytvořil a funguje to tak, že tady každý vlastně má tady vlastně každý nick. Snažil jsem se tady napsat všechny aktivní hráče, možná, že jsem asi nikoho vynechal, většinou neaktivní hráče, třeba Jirku Krále jsem sem nedával, nebo prostě mě se už málo knih a byl jsem líný, ok. Třeba tady si vezmeme Biggieho knihu, ty všechny knihy jsou stejný. Tady si můžete třeba pročíst smlouvu, pokud chcete, a já to tady nebudu číst nahlas, když tak to třeba uvidíte u někoho dalšího. A tady ty samozřejmě jsou zatím nenaplněný. A reálně mě zajímá, kolik lidí o to bude mít zájem, protože já bych o tady to měl zájem, popravdě, já bych o tady to fakt docela měl zájem. Tohle video jsem natáčel až zbytečně moc dlouho, všechny ty věci trvaly tak neskutečného času. Já se s vámi loučím a ahoj, dejte ten like.